doporučuji začínat, když takto si počítáte, začínat od nepřítomnosti než od přítomnosti. Ono je to jednodušší, potom odečíst tu nepřítomnost a dostat se na ty přítomnostní hodiny. Takže zase ten pátek toho 22. je doma 8 hodin, takže stejně jako v tom prvním případě má 8 hodin placeného volna. A co se týká příplatků, tak mu tam zůstaly ty 4 hodiny navíc a to jak práce přes čas, tak práce ve svátek. Jo? To znamená, že tady 4 hodin, za 4 hodiny má nárok na příplatek za práci jak přes časovou, tak práci ve svátek. No a teď se nám úplně krásně dají dopočítat ty odpracované hodiny, protože odečteme nepřítomnost a přičteme přes časy. No, takže vezmeme 168 bez 8 plus 4. A vyjde 164.